Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Ano, takže S, U, N. Pozor. A. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Ahojte, dovolte, abych se vám představila. Jmenuji se Gabča Jiříčková a nebudu vám vykládat, jak byste očekávali, jenom o sobě, ale chci vám představit celý soubor, ve kterém jsem vyrostla od svých 5 let. A necháte u sebe. Takže uděláte jenom nohy a vstanete. Jo? Soubor se jmenuje Mohelnické mažoretky a pracujeme při Základní umělecké škole Mohelnice. A jak asi všichni víte, vede ho Hanka Peškarová, která tento soubor před 20 lety založila a prošlo jim už mnoho holek a také i kluků. Při této příležitosti nemůžu nevzpomenout na Marka Obrusníka, se kterým jsme mnoho let tvořili duo a mnohokrát jsme se stali mistry České republiky a také Moravy a Slezska. Nicméně naším největším úspěchem bylo 3. místo na mistrovství Evropy. Do souboru přišla v 5 letech s velkým nadšením a elánem a chutí pracovat, který vydržel až do současnosti. Své schopnosti a dovednosti rozvíjela nejen v souboru, ale také na zahraničních seminářích vedených cizími lektory. Seniorská skupina, ke které nějaký rok patřím, dosáhla také mnoha úspěchů. Mimochodem, většina seniorek chodí do souboru asi 14 let. Mají za sebou mnoho zahraničních i domácích úspěchů. Nejvýraznější úspěch je to, že jsou trojnásobné mistryně České republiky v disciplíně pompons. V této disciplíně získali na mistrovství světa 8. místo a také se několikrát zúčastnili mistrovství Evropy. V roce 2010 jsme v disciplíně s hulkou na mistrovství Evropy ve Švýcarsku získali titul 2. vicemistryně Evropy. Gabča se na své solové dráze věnuje především twirlingové práci s hůlkou a v tomto směru je velkým příkladem pro nejmladší členky souboru. A nejen v té práci s hůlkou, ale především v píli a přístupu k této činnosti. Mnoho si ceníme toho, že v roce 2012 na mistrovství České republiky v Poděbradech jsme získali cenu Czech Open za nejlepší pódiovou formaci roku a díky tomu prezentovali mažoretkové umění na veletrhu tance Dance Life Expo 2012 v Brně. Každý rok se také koná soutěž Miss Mažoretka České republiky. I zde jsme jako soubor měli několik úspěchů. Nejčerstvější úspěch je z letošního roku, kdy Tereza Pěnkavová se stala 2. vicemis. Mezi další výborné členky souboru patří Terka Pěnkavová, Andrejka Unsajtlíková, Maruška Divišová, Petra Unsajtlíková, Terka Skalíková, Evka Bílková, Míša Pěnkavová a mnoho dalších, které v souboru pracují rádi a s nadšením a bez toho by to nešlo. Na závěr by mělo přijít poděkování městu, ale nemyslím městu, které je zviditelňováno různými kauzami, ale lidem, které Mohelnici dělají hezké jméno. Takže Hani, za všechny holky děkujeme.